Když to přidá, ty má ty šiké, má to, víš? A on je pořád uhání. A ty máš tu cemelou matku, víš? A... Vaše divoce se nimi nohy jako pro vás hovno do vás. No tak ale už to udělá si bude usáhnout. Je to skoro jak je to jako v osvědčení. Ten se má ta šítka z 28, kapí. Teda já si dělám na svý vzpodně. Je to 8 matek nejednou. Jsem to měl zavřený. Sedělo to na jednom chumlu. Tady vypadá další zajímavý upolňáček. Láďo, ukaž, zhodněte trošku. No, tadyhle stačí matku, viď. To je ten prostor. A tady, ještě to chceš vyhnout? Ukaž, tady tresuje na to, ne? Zřejmě na flašku. Na flašku krmítko. A kudy chodí? Ze spoda? Spodem takhle chodí. Rozdělený. Takže tam to je rozdělený, na čtyři díly. A takhle jsou lezou jedný. A kudy lezou? Tady dírkou. Aha, tak to je. Tady ne? Ano. No, má to tam a takhle dá matečník. Pěkný, pěkný to je. To bych chtěl rozměry. No rozměr, jaký si uděláš, abys měla tu flašku. Tam máš na ty dva plástvé. To je vlastně na flašku čtvrcové. Aby mohl do toho, ne, to připravil. Aha, tak to je solovit. No, že je solovit. Teď se to zachytne, aby mu tam spadlo za řebíka. To je to. A on do té flašky dá medocukrový těsto? Ne, musí dát cukr, přes to by bylo nateklo. To je roztok, no, cukr. A teď se tam dá ta... Dáme tam víčko? Tak to klesne tím teplem v flašce. No, dobře. Bez toho víčka to dá. Jenom flašku na to postaví. Tak přivezli sem. Tak, no, tak tam je uchko. Činovený. Tady to je propíchlý. A je tam drát. Jednoduché upevnění. Tady je hřebí. No to je na tenhle ten sololít, aby on to tam nezapadl. Zdravím všetky. Já vám představuju pana Svrdada, velkofarmáře tady. Zatím mám všude nepořádek, no ale postupně se to likviduje, no. Potřeba by ještě hodně pomoci. No. A teď nevím, co mám dělat dřív, jo. No. Počkáte ještě chvilku. Když tak se podívej. Já včelařím od roku, profesionálně od roku 91, zdědil jsem to po tátovi tohleto a postupně tady vybudovávám, no, aby to trošku vypadalo k něčemu tady, no. Tyhle ty matky chováme od roku 90 asi kolik, 45. Chci mít 400 oplodňáčků, takže matek, myslím si, že bude dost, že by se letos měl dostat. Ono se nedostalo. Aspoň 200 matek jsem. No, ještě nepoložila. Ještě ne. Ještě divoká. Ještě. Tak to jsou všechny singrovky a je jedna jako druhá, teda všechny stejný. No, tak takovýhle ty. Ne, to jsou mírný. Hledejte, že je mačkám, jo.
A pan to fotí. No, počkej, já vám tadyhle... Jak to děláte? Vy je sem nasypete ty včely a věznice to nějak, nebo... Já jsem dneska zavázal, ale víte, kolik já jsem jich zabil, že jako já... Tohle to, tadyhle tyhle ty dvě řady budou plný, to ještě musím mě přidělat, jo. Já už jich zabiju. Ještě kousek dál. Tak toho se zadovat, ty práce to je. Ale to je z rámku vlastně. Tak hlejte, tady když švilmu rámek, jo, tak nesmí na vás vystartovat vůbec ty včely. Ty prostě si tam, ona už nějak v loni byla silná, no letos nevím. Jo, ta včela po vás nesmí vystartovat vůbec. Tady to je zrovna je, no. Tak to si musím poznamenat potom. To je bílá ještě. No. Předloňská. To je cvičný matečník. Jo, ty včely prostě, helejte, a jiný včely by třeba se vrhly na zásoby, tyhle ty. Můžete je sklepat takhle po nich to rukama, hele. Jo, že si vás... Teď mě štípla jedna, to jsem jí zmačknul, no. Jo, že žádný mezerníky, nic prostě. No a jiný včely vemu, tamhle ty z toho. Já vám ukážu ještě rámek. No a ty se takhle vyhrnou, jo, třeba. A máte tady... Dole je podmet. Mají tam zúženou loučku, takže... Dole mají zúženou loučku, takhle. Jo, je to vidět, no. Čili tam je přístup a na tom nemůžou. Ale oni, helejte, oni jsou mazaný, oni si už dělají v rohách, jo, vidíte to. Vyvrchem se. Aby mohli, aby si to neprotahovali. Z tohohle rámku se vylíhne, tady je 11 000 buněk dohromady. Tak si vemte, když ten rámek je zaklený, když zaklade 5 rámků, tak co to je včel na tom potom. Opravdu, já nevím, jestli jste se s tím setkali, asi jo, že prostě vemete rámek a máte je v tu ránu na zásobách, to jsem měl dřív, a že vám hned odvíčkovávají, hned vám toto, dělají v tom dírky a prostě zásoby hned likvidujou. A tyhle ty sedějí. Já mám kouření. Bez kouření, no, bez kouře. Vliv na počasí, když je třeba. Já si myslím, že z řepky, že jsou agresivnější trošku, když kvete řepka. A když je před bouřkou, tak taky. No, no. To každý. No to je běžný, no. Jo, tak... Aby to bylo co možná nejtěsnější, protože ty včely mají tendenci líst takhle po straně, jo? Abyste je nezamačili. Tak takhle, když to dáte... Jo, tak ty včely musíte pomalu, potom když jsou tam náhodou, tak oni se tady takhle. No, dole je tam to nějaký festový zrovna. No, je to dobrý, no. Jo, dole je teda. Tam, když vemu med potom z toho, jo, tak oni jsou v tom podmetu, tam se ať si stavějí. Ono se to utrhne, většinou, jo, 15. Někdy zimou třeba vzadu, taky nechám, no. Tady právě je výhoda, že tady není žádná cirkulace vzduchu, že prostě si vytápějí ty rámečky, jak potřebujou. Jo, když je necháte na 20, nic se nestane, protože oni si to pijí stejně jenom to, co potřebují. Když to v budečáku, tam vám to cirkuluje kolem dokola. Jo, tam je potřeba to stahovat. No ale ne, zase kvůli stavbě a kvůli tomuhle je potřeba, aby to bylo trochu stažený, protože když jsou stažený z jara, tak zase mají lepší chuť stavět, že jo, teďko už. Jo, no to jsem měl voz, já nevím, no když tam dáte flašku, to je kolem dokola bylo třeba, no, dvě vrstvy voz, tak jsem to, no, tak teď mám pokoj od toho. Jo! Když tak to znamená, že nemohu čekat do té příští zkoušky, musím toho dělat. No. To znamená, že jsi šrucený a řekněme těch 6 pásků nebo 10, já nevím, to je vzít. Či odeberu a vrátím. Po nakrmení jsme začali ztrácet včely, vosy mu začali vykrádat, užil to na jednu včelu, jo. A včela byla před úlem, já jsem na to koukal a vosy ty tam chodili jako doma, včela normálně čuměla, jak oni tam chodili vosy. Včela už z podzima, ne? Už podzimu, no. Teď nedělal, že se vám to neprojevilo. Ne, mě ne, teda. No, ne. No.
Já jsem říkal, budu kupovat za 2000 úlí, já jsem si to tenkrát rozšířil na 300, to už jsem od toho opustil, protože to není možný stačit. Jak dlouho mu to tam necháváte, ten rámek, jako dva ruky? Moli rádě, jak? Podle toho, jak by vypadá. Jak vypadá? No, pak jim to tam dáte jako práže, musí se mnou mít. To vám nikdo neudělá, udělá teda tak ze strádě. To jim krásně stačí na celou zimu. Takže tenhle ten rámek je 40 na 35 a štíř paučky 4 cm. Jo, to je krásný, jak to. Ale je fakt, že oni tam mají dole dost prostoru, jak to takhle. Tam si můžou stavit, jak chtějí. No ne, tak on tam se s ním hraje, on má tak... Špatně přeseděný nějak. Jo, to mám... Tady nefilmujem do toho. No, to je potřebné nás to barvat. Uděláme tady místa. No. No, kde přijde. Perfektní. Natočte to a já vám zaplatím gazetu potom. Tady vytáčíme rezervy. To musí být teďka na etiketě pastové, když si vědět. Jo, tak nově, no. No, kremňa u Pazákovej se mi té české jde než pastové, že jo? To je takový, nevíte, to pastové. No, nikdo si jde představit, co to je. No. Tak pomazánkový na chleba. Oni jsou 4 kg. To je 40 gramů. 400. A jo, tahle tam má. 250, 400, 750. A už tam máš, prosím tě, český včelí. No a... Nová norma, která vyjde z sokolí. A nemá být včelí. No, si vymysleli, že nemáme včelí. Český. Český mé. No, tu máme na ochutání tady do toho? Do ochutání. Jsem vytáčel tady, no a jinak jsem měl na autě, na 12.3 mám boudu, tam dám vedomet a jo. No, já letos to ale budu vozit sem taky. Že to je takový... Přitáhnout, jak potřebuju, jo? Protože se mi stalo, já jsem to zkoušel, že ten tak prostě vám ten rámek veme a očistil vám to všechno. No a tohle to prostě, tohle to vám to, jo, 31-24 to udržíte, ale ten můj rámek já neudržím, ono mi to tam vtáhne. Aha. Jo, takhle. A? To je z nerezlu. Jo, no jo. Počkej, to tam nepřekáž. Je nádoba na rozpouštění cukru.
No, teda jako pokouším se vejít. Srdčím přímo.